Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, na čem by ostatní lidi namávli rukou. Takže jak vidíte, název tohohle videa je Jak zbalit holku. Hádejte, co se tady asi nedozvíte. Správně, nedozvíte se, jak zbalit holku. Protože to, co mě sere, je to, že lidi přicházejí s návodama, jak zbalit holku. Mně to přijde totálně kokocký, protože ve své podstatě existují dva návody. Totálně nebuď sám sebou, nebo buď sám sebou. Jako každému, kdo má alespoň polovinu mozku, dojde, že ten návod buď sám sebou je o něco upřímnější než ten návod dělej ze sebe debila. Ale jedna z těch hlavních píčovin celého tohoto konceptu spočívá v tom, že je to návod na to, jak zbalit holku. Fakt mi přijde, že je to pak prezentovaný, jako kdyby ta holka byla nějaká kořist, no a ten kluk byl nějaký lovec, který musí tu kořist nějakým způsobem uhnat a ulovit. Což je prostě debilní. Protože vztahy fakt nejsou o tom, že jeden člověk se snaží ulhat a obelstit toho druhého, ale o tom, že dva lidi spolu chtějí trávit nějak čas. Když pak vidím ty debilní návody, který říkají, že musíš holce ukázat, že jsi lepší, silnější, úžasnější, anebo to, že ji naopak musíš přesvědčit o tom, že ona je ta nejkrásnější, nejchytřejší, nejlepší, to je debilní. Tohle spočívá i v tom, že z nějakého důvodu si lidi myslí, že my jsme všichni stejní. Ano, je pravda, že mnohdy máme víc společných vlastností, než si uvědomujeme, ale to není to samý. My nejsme všichni stejní, nemáme všichni ty samé požadavky, nemáme všichni ten samý vkus a nehledáme všichni to samé. Pak univerzálně třeba tvrdit, že člověk musí být hajzl na holku, aby se jí líbil, to je píčovina. Nebudu vám kecat, určitě existuje určitý procento holek, který by na tohle letěli. Ale stejným způsobem, jako se říká, že holky mají rádi kluky, který jsou sebevědomí, tak existuje procento holek, který mají rádi prostě stydlivý kluky. Tohle platí opačně. Jsou kluci, který mají rádi stydlivý holky, jsou kluci, který mají rádi sebevědomější holky. Jsou holky, který mají rádi svalatý kluky, jsou holky, který mají rádi kluky, který jsou trochu víc při těle. A samozřejmě jsou kluci, který mají rádi štíhlý holky a kluci, který mají rádi holky plnějších tvarů. A tohle je důvod, proč mi přijdou debilní ty návody, jak zbalit holku nebo jak zbalit kluka. Protože spousta z nás má ráda věci, které se vymykají, a proto je na hovno hledat nějaký univerzální návod. Univerzální návod, který ještě staví někoho do role lovce. Ale pravda je ta, že samozřejmě pro sebevědomého kluka bude asi trochu jednodušší jít holku, než pro kluka stydlivého. Ale to není důvod, aby ze sebe dělal něco, co není. Ono to nějak přijde. Potom, co jsem udělal video o romantice, se mě lidi ptali na to, jak zbalit holku nebo jak se seznámit s někým jiného pohlaví. To jsou strašně zajímavé otázky. Moje rada, jak se seznámit s někým opačného pohlaví, je ta, že se s ním seznámíte stejným způsobem jako s člověkem stejného pohlaví. Lidi opačného pohlaví nejsou z jiné planety. Můžete s nima normálně komunikovat jako s kýmkoliv jiným. Nehledě na tom, co se vám muži jsou z Marsu a ženy z Venuše staží namluvit. Každý seznámení rovnou nemusí indikovat nějaký romantický záměr. Takže prostě se v klidu seznamte. To samý vlastně potom platí pro randění. Lidi z nějakého důvodu do rande dávají strašně moc očekávání. Do prdele, víte, k čemu má sloužit rande? Rande má být vlastně takový soubor sociálních aktivit, při kterém tak nějak zjistíte, jestli vám ta osoba vyhovuje. To je všechno. Když s někým jdete na rande, tak tam nemusí být žádný další očekávání. Každý rande nemusí končit politkem, nebo sexem, nebo já nevím, obětováním zvířat na oltáři, nebo cokoliv děláte prostě na konci rande. Na rande jenom zjišťujete, jestli vám je s tou osobou dobře. Jestli opravdu chcete ten večer ukončit tím polibkem, nebo možná tím sexem, anebo tím obětováním těch zvířat. Ale jen, když s tím oba dva souhlasej. Protože říkám, není to o tom, že si jeden snaží přesvědčit nebo obelhat toho druhého. Je to společný zážitek. Takže to je asi tak všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Pokud chcete, tak mi zase nechte komentář v komentářích a já vyberu ty nejlepší, nejúžasnější, nejchytřejší, který budou na konci příštího videa. Zároveň mě můžete sledovat na Facebooku, na Google+, a ptát se mě na otázky na ask.fm/naprostejretard, kde už nestíhám číst všechny otázky. Jinak tady jsou všechny moje ostatní videa, koukněte se na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau!